Dobré odpoledne, vážení přátelé, protože ještě máme venku nádherné teplo, sluníčko, takže odpoledne, anebo podvečer. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je velmi známý politolog, český známý politolog, řekl bych doyen českých politiků, politologů, pan doktor Zdeněk Zbořil. A mimo jiné, pane doktore, já vás tady moc vítám, jsem hrozně rád, že jste přijel pozvání a přijel k nám do studia, protože to je vždycky lepší. A děkuju. Přeju vám teda, ať se vám povídání se mnou líbí. Ano, děkuju. Tak v první řadě, pane doktore, jak to je možné, co jste provedl, že jste dostal černého Petra na mainstreamových médiích? Vy nesmíte být v televizi, vy nesmíte být v rozhlase. Pane Kapal, to je strašně jednoduchý. Přečtěte si Kafkův proces. Já ho znám. A tak to chodí bez jakýchkoliv. To se vlastně nedovíte. To vám nikdo neřekne. To se nevíte. Po nějakých chodbách v televizi někdo prohodí nějakou poznámku, ale vy nevíte, kdo to je. A až mě popraví jednou, tak nebudu vědět, za co, kdo mě popravuje a kam mě uloží. Yeah. Vlastně. To je jako občanka. Skončíte v jste prohlášen za neexistujícího a jako neexistující žijete a jako neexistující zmizíte toho světa. Pravda je, že ten Kafkův nápad se dá také přehodit, ale do obráceného gardu. Ten perverzní svět dnešní, který je rozvrácený morálně a duchovně, takže se pomalu díváme na islámské učence jako na nositele nějaké nové víry a nějakého nového duchovního světa, takže ten svět je v takové krizi, že skutečně nevím, i kdyby mě trestala na hrdle předsedkyně Evropské komise, tak bych nikdy nezjistil, jestli ona je skutečná osoba, jestli proti mě něco má a jestli ten příkaz, který vydává k tomu, abych někam nemohl nebo aby mě popravili někde za branami města, na popravišti, kde ani ten kat neví, koho popravuje, tak jestli to tak opravdu neexistuje. Pane doktore, teď nás svět hýbala vlna covidového šílenství, ano, které není podle mého názoru u konce, protože vycházím ze slov Billa Gatese v Davosu, kde prohlásil, že nás může čekat smrtící virus na podzim, který vyhladí lidstvo. Něco podobného tam prohlásil. No a teďka totéž se děje tou válkou na Ukrajině. Ale my samozřejmě všichni víme, kdo se o to zajímáme, že ta válka je zástupným problémem. Že tam je rozehraná hra, vysoká hra všech velkých hlavních světových mocností. Mě by zajímal váš názor na geopolitickou situaci, která vedla až k vypuknutí toho strašného zabíjení, protože tam se je opravdu hodně obětí a to, pane doktore, ty Rusové nedělají ten systém války, jako dělali Američani třeba v Libii nebo v Iráku. Ano. Jo? Takže, ale i tak je tam hrozně moc obětí. Tak co je všechno zatím? Co je ve hře, že musel vypuknout takhle v 21. století takové strašné vraždění? Víte, ono to možná ani není tak velká věc, jak si myslíte. Ono se to vlastně opakuje už několik set let, ale třeba od napoleonských válek, od krymské války například. Když si vzpomeňte, že ve Francii se tvrdilo, že na začátku první světové války, že to je absurdní situace, protože když Lev Nikolajevič Tolstoj popsal sevastopolské povídky z dobývání Krymu 1854, takže si všichni v Evropě mysleli, že
další válka už nemůže být. No a přesto to byla ta brutální válka kulometů, kde ti generálové hnali na smrt tisíce lidí a pak já jsem byl 2 roky jsem pracoval na univerzitě v Soulu v Koreji a projel jsem téměř všechny bojiště korejské války a to, co se dneska odehrává za velké pozornosti světových médií, tak to tam bylo mnohonásobně větší. Ta Korea na severu i na jihu byla zcela vybombardovaná. Tam snad padlo těch bomb na území obou částí Koreje víc než ještě ve Vietnamu a nikdo potom ani nevzdechne. A dodnes, ale je ta Korea rozdělená, jak oni na severu, ale i na jihu. Moji kolegové na Hankuk University říkali, my jsme byli rozděleni imperialisty, tím se myslí Sovětský svaz a Spojené státy, a my jsme byli bez našeho souhlasu rozděleni na ty dvě země a to jeden den, takže došlo k rozdělení rodin. A existuje krásný film, dokonce jihokorejský, který se jmenuje Rodina a je o tom, jak se když se ta válka a ta vojska přemysťovaly z jedné strany na druhou, co to znamenalo pro ty rodiny, jak se, a teď jsme v konfuciánské zemi, kde ta rodina má nějaký, a takže to, oni když se dívají dneska z Koreje na to, co se tady děje v Evropě a my to prožíváme tak tragicky, no tak jim to vůbec nepřipadne divný, oni vědí, oni si nás nevážejí, oni vědí, že vyznáváme jiný hodnoty než oni a že si myslíme, že ty naše jsou nejlepší a oni na to nevěří, jenom nám to neříkají, ale zas to pro ně takové velké překvapení není. Před několika dny, asi před 3-4 dny, byl belgický král, zase zaletěl do Konga a jako projev usmíření tam vrátil jeden artefakt takového primitivního umění a řekl, že teď to začne, že teď to bude lepší, ty vztahy budou, a že vrátí ty tisíce nakradených předmětů v době, ona to nebyla vlastně kolonie, to Kongo, ono to bylo vlastně území spravované králem Leopoldem, respektive bylo v jeho majetku dokonce. Ale to, co tam nešlo o tisíce artefaktů lidové, tam šlo o 10 milionů mrtvých. Tam šlo o trokářský systém, kde se lidem, když nepracovali, usekávali ruce a mimochodem to Kongo bylo v Evropě nazváno jako první genocidiem. Pravda je, že to zase vyhlásili Angličani a Němci, kteří chtěli to Kongo obsadit, že to bylo z konkurenčních důvodů, ale opravdu Evropa tím byla otřesená a vlastně proto došlo k likvidaci toho majetku krále Leopolda a převodu na vládu v Belgie nebo belgického království a tím pádem také svalení odpovědnosti. Takže ten Leopold nikdy nebyl potrestaný. To byl první velký masový hrach. A byl to ale mimořádně velký masový hrach. To, když tady někde mluvíme o stovkách, desítkách, možná tisících lidí v těch evropských konfliktech, no tak tam to bylo platné, bylo za těch 10 let asi 10 milionů, možná i trochu víc. Já jsem někde četl, že to bylo každý den šílené množství mrtvých. Oni dokonce o tom natočili pod kuratelou Evropské unie francouzsko-německý film, kde ty Belgičany ukazují ve velmi handlivém světle, ale už je to historie, už je to taková vzpomínka. Dneska to vidíme jako pohádku, ale já tím chci říct, že samozřejmě, že dějiny se neopakuje
jak se někdo myslí. Ale ty události jsou si hodně podobné, které a navíc, protože ty hlavy máme všichni stejný, prezidenti i generálové, i my obyčejní kmánové, tak vlastně se utíkáme k jakýmsi stereotypům a vzpomínáme si na to, jak to někdo dělal před námi. A jak my bychom to neměli dělat, ale jak to přeci jenom děláme. Ta situace na dneska by se řekl o východní frontě Evropy. Vždyť je úplně stejná, když si, nebo stejná je nápadě podobná třeba vojenským událostem, jako byla bitva u Kurska, bitva u Stalingradu, boje o Sevastopol, a vlastně to není stejný, ale probíhá to ve stejných nebo podobných kulisách a my si to nevšímáme. My tam vidíme nějakou podobu, ale pořád si myslíme, že to je něco takového dneska legračního, jako byla první světová válka, nebo ta tažení za druhé světové války, ale vůbec nechápeme, že to je něco nového, které čerpá tu svoji inspiraci z těch historických událostí, ale hol to dělá trochu jinak, protože taky ty velitelé vojenští jsou jiní, ale nicméně, a to je na té Ukrajině mimořádně dobře viditelné nebo zřetelné, je, že musí dbát těch geografických podmínek. Tam, my tady píšeme o tažení armád na Ukrajině, jednou na Kyjev, jednou někam jinam, jednou na Krym, ale zapomínáme na to, že ty vzdálenosti jsou tak hrozně velké, že si vlastně přesun z toho jednoho místa, třeba na Krymu, někam jinam do vnitrozemí, trvá, to jsou stovky a tisíce kilometrů, to není žádná legrace. A ty naši zpravodajové, co sedí v nějakém tom parku, tam a do pozadí se jim promítají nějaké trosky domů, o kterých nevíte, jestli jsou tedy z té Břeclavy, nebo kde to mělo být, a nebo od někud jinak, tak jestli jsou to z té správné strany nebo z té špatné strany, to vůbec nevíme, ale sedí tam nějaký pán nebo slečna s mikrofonem, okolo kterého je pohoda, nevíte ani, kde vlastně se nacházejí, a ty vám podávají zprávy z bojiště. To znamená, že my nejsme ani dobře informovaní o těch základních věcech, ale víme, že se tam odehrává nějaké vojenské střetnutí, které v těchto dnech nebo v současné době už ani nevedou nebo neprobíhá podle příkazu nějakých politiků, a natož někde v Evropě a nebo dokonce ve Spojených státech, ale že tam rozhodují ti muži v zeleném. Jo? A to jsou, ať už jsou to ti ze Spojených států z NATO nebo z Moskvy, tak to jsou lidé, kteří uvažují jinak než my, kteří žijeme normální občanský život, protože to jsou lidi, kteří ani tak moc nezajímá počet mrtvých, protože s tím oni počítají. Zajímá je jenom, odkud získáme ty zbraně, nebo jaké zbraně získáme, kdo bude létat v povětří, kdo bude umět postavit most před nějakou řeku a kdo bude schopen, jak oni říkají, bez ohledu na který jsou straně, bude je zajímat množství zničené vojenské síly, jak oni říkají, nebo chcete-li živé síly, no v podstatě vraždění, že? Zabíjení vojáků, a ta vojenská hantýrka, nebo chcete-li odborná terminologie, je na tohle už dávno připravená. To se možná těch 200 let, nebo aspoň od té války na ten Krym, jako určitě podobá, hodně podobá, a v tom smyslu tedy i vrací. Pane, který vy jste zmínil Koreu, a když jsme se bavili před vysíláním, tedy korejskou válku,
tak jste říkal, že obáváte se, aby na Ukrajině nedošlo ke korejizaci krajiny. Protože, vysvětlím pro posluchači, kteří tak nejsou obeznámeni, je to paradox, korejská válka, tam se válčilo přes 3 roky, téměř 4 roky, a teď skončilo to tak, že ta válka skončila mírovou smlouvou, která nebyla podepsaná, skončila příměřím, ale na tom místě nebo na té rovnoběžce, kde to začalo. Ano. Tak jak vy vidíte, že by mohla skončit? A teďka mi jedno, která strana vyhraje nebo prohraje, ano, nebo jestli ano, se nějak dohodnou, ale jak si představujete, nebo jak vy vidíte ten konečný výsledek, že každá válka jednou musí skončit? No, ona nemusí právě. To si my jenom myslíme, protože jsme, abychom nežili v blázinci od rána do večera, tak hledáme ta optimistická východiska. Ona každá válka nemusí skončit vítězstvím, porážkou, anebo tím, ale dost často končí tím zamrzlým konfliktem. Jo. Co je dneska Tunis? Víme ještě, že se tam něco odehrává, neodehrává. Čas od času tam někoho svrhne. Nemluvím o Egyptě, kde to je vlastně, kde to známe dobře. Že? A přesto jako nevíte, jestli tam ještě běží. Víme tedy, co se děje v Sýrii, když je to sousední stát. Víme, co se děje mezi Izraelem, mezi státem Izrael, a my zatím mluvíme jenom o západním pobřeží, ale to je jeden ze zamrzlých konfliktů, který je svým způsobem docela krvavý. To zastřelení, respektive ta vražda té novináři Shirin Al, a já nevím, jak se jmenuje, to dal to jméno, ale Shirin je to hlavní jméno, to je měsíc denně na Al Jazeera a na všech možných televizích. Přitom se tam opakuje pořád jeden a ten samý záběr z toho, jaký nesou v té rakvi a jak jim ta rakev spadne. Prostě je to sfixovaný záběr, ale který pomáhá udržovat ten zamrzlý konflikt. Že jo? A tak jako se to na té hranici, já jsem byl v Panmunjomu, tam na té hranici mezi Severní Koreou a Jižní Koreou, tam musíte podepsat hlášení americkému seržantovi, že nebudete mít na sobě nic blížtivého, že nebudete chodit někam mimo ty povolené trasy, a poslední věta, která tam je, že pokud vás zastřelej, takže nebudete požadovat na vládě Spojených států náhradu. A je to úplně absurdní jazyk té vojenské byrokracie, ale on je vlastně oprávněný. Takhle oni tu válku vidějí, protože nevím, jestli nejsem nějaký pomlouvač, ale já si myslím, že vojáci se v jakýkoliv armádě a v jakýkoliv hodnosti se strašně rádi připravují na válku. A schánějí zbraně, schánějí peníze na nejrůznější nové vynálezy, ale také na tím, jak říkal ten Rudolf II. V tom Císařův pekař a Pekařův císař, na ty peníze, na ty epolety a Fedrpuše a na tohle. Kirzy. No jo, jenomže pak se stane, že ten konflikt skutečně ne, že vypukne už, ale někdo jim ho hodí na stůl a řekne, teď s tím něco dělejte. A teď se ti vojáci začnou mezi sebou dohadovat, a to dokonce přítel s nepřítelem, jestli na sebe použijou třeba nukleární zbraně nebo ne. Když se rozjede vysoký generál americký bez dohody s prezidentem do Číny a rozmlouvá tam s ním, jestli s čínským prezidentem nebo ministrem zahraničních věcí nebo obrany, jestli použijou atomové zbraně nebo ne, no tak to je přeci, to je pro mě, to má vypovídací hodnotu, že už
ti politici jsou nezajímaví a že to teď ti vojáci vzali do ruky, aby se ten svět nerozpadl. No a pak je ta poslední fáze, ke které vy směřujete tou svojí otázkou, že pak se musí, protože ty země mohou být jakkoliv zničené nebo nezničené, prostě ta válka může mít nejrůznější důsledky, ale buď to ten svět nebo část světa přežije jako poušť, nebo když je to v těch tropech, tak si ta příroda od toho pomůže, protože se tam ta vegetace vzpamatuje, nebo tam vybuchne nějaká sopka. Že jo? A ten život buď zanikne, anebo bude pokračovat. Třeba v nějaké mutaci, což také není bychom neměli zapomenout a možná, že se ta příští civilizace už bude jenom civilizace covidová, že bude nějaký broučci, ale ono, což je taky případ vlastně z Kafky předpovězené, že jo, že z metamorfóza, který pak se jednou probudíme, nebudeme vědět, proč ležíme na zádech a máme zvednutý nožičky a pak někdo přijde a rošlápne nás. Ale ono to, jak vidíte vy, nedávno prohlásil prezident Biden, řeknu to takhle, že Spojené státy konflikt na Ukrajině nechávají tady Evropské unii spojencům NATO. Ano. Oni, že se budou soustředovat na oblast Číny. Ano, ano. A přitom čínský prezident a ministr obrany, který já ho neznám jménem, ano, tak prohlásil, že jakýkoliv zásah do Tchaj-wanu by znamenal vyprovokování války mezi Čínou a Spojenými státy. Ano. Jak vidíte postoj dneska nejsilnější ekonomiky světa, Číny, vůči tomu konfliktu na Ukrajině, kde de facto bojuje Ruská federace proti celé Evropě plus Spojeným státům? Ano, ten problém v čínské účasti na světové politice je zvláštní a předpokládalo se, že jednou k takovému stavu, jako je dneska a jak se to asi bude v nejbližší době vyvíjet, že je možný. Ale první, kdo o tom začal mluvit, byl vlastně Joe Biden ve svým nástupnickém projevu. On přeci tam najednou řekl, že jak anglosasové mají nějakou odpovědnost za míra dodržování lidských práv ve světě, což je tedy opravdu jako fantasmagorie, kterou si málo kdo umí představit, ale také, že se musí obrátit pozornost Spojených států k Indickému pacifiku. To je pojem, který téměř nikdo nezná, protože od roku 1957 se ve Spojených státech mluvilo o jihovýchodní Asii, do té doby zase neznámým geografickým pojmu, ale byla na Cornell University existovala výzkumná skupina, která 5 let se tím zabývala, než najednou jsme zjistili, že ta skupina pracovala ve prospěch materiálu pro válku ve Vietnamu a na druhé straně paradoxně zase se na stejných univerzitách nebo ti lidé, kteří z té Cornell University odešli někam jinam, se účastnili to anti-Vietnam War hnutí a vlastně významně přispěli k tomu, že se zastavila. Takže já jsem ten Bidenův projev tehdy vnímal jako vážné upozornění na to, že Amerika nebo Spojené státy mění svoji strategii, že mění ten mezinárodně politický slovník a že musíme být velice opatrní, abychom nebyli překvapeni nad nějakými podivnými rozhodnutími. A samozřejmě s tím souviselo, že se tím nezahajuje nějaká kritika
jenom Číny, tam jde také o tu Indii. Ano, o ten, a i když Indie není součástí Pacifiku, jo, ta na amerických mapách vojenských, tedy ten Indický Pacifik se táhne tak od Okinavy a Ovej k Guamu do Jižního Pacifiku, tam tedy do míst, kde v podstatě jsou jenom turistické atrakce, ale je tam tedy vystrašená země Austrálie, která se obává, že už je napůl čínskou, a samozřejmě Nový Zéland, který se drží zase zuby nechty jakési pomoci ze Spojených států. Ale ten útok vlastně proti tomu, nebo ta zmínka o tom Indickém Pacifiku pro mě byla tedy signálem, že Spojené státy se rozhodly, že ať už to dopadne někde ve východní Evropě nebo v Evropě jakkoliv, protože konec konců je to tady nezajímá jinak, než aby tu měli pár vojenských základen, ale že se bude odehrávat na tom bojišti americko-čínské. A toto se skutečně stalo a neustále se to stupňuje, a tyhle ty poslední vyjádření bohužel u těch amerických prezidentů, zejména v poslední době, je to obtížné poznat, jestli to vyjádření je přesné nebo nepřesné, co tím pan prezident myslí, nebo dokonce zda se nespletl, nepřečetl jiný papír, který má, ale to důležité je, že se najednou ten čínský hlas projevil tímto způsobem, jak vy jste zmínil, tím vyjádřením čínského ministra obrany, který je mimořádně agresivní na čínské poměry, samozřejmě, protože Číňan, když vám chce vyhrožovat, tak to říká s úsměvem a jinými slovy, než bychom to řekli my v tom nenávistném dialogu evropských ignorantů, ale ten výrok byl mimořádně silný a agresivní, a já bych jen chtěl upozornit ty naše váhající kritiky čínské politiky, která je velmi, nechci říkat chaotická, ale přinejmenším existují dva významné pohledy. Jeden je, že jsme všichni Tchajvanci, a druhý je, že jsme kamarádi Číny a Ruské federace. Tak toto nefunguje, ale ten výrok toho ministra, nejenom ministra zahraničních věcí a ministra obrany, ale ta retorika v poslední době čínská je skutečně tak zvláštní, že já v ní vidím to, že čínská politika pracuje s jiným vektorem času. Tam se nejedná o posledních 100 let nebo o poslední rudou dynastii, jak si mnozí myslí, ale tam se jedná o 5000 let a o různé zkušenosti s tím, kolik bylo těch dynastií, které se rozpadly, znova obnovilo, kolik bylo těch nepřátel ze severu, který přicházeli zničit Čínu, a ta Čína se rozpadla a zase sjednotila. Oni uvažují v těchto dimenzích, a proto, když jim někdo začne vyhrožovat a tím, že se oddělí část kontinentální Číny, kterou je ta vlastně portugalská Formosa, původně obývaná indomalajským obyvatelstvem, který pak
trošku pomáhli zlikvidovat i Portugalci, ale pak ho definitivně eliminovali Čankaškova vojska, která se tam přeplavila. Aha. I to bylo 1,5 milionu mrtvých během 2 let. Že? Tam se to měnilo velice rychle, ale ta situace je modelová a je pro ty politiky a pro ty ministry zahraničních věcí je to taková ornamentalizovaná básnička, ale pro ty vojáky tam je to fakt, že se na něco připravujeme a teď je tam ten časový ještě vektor, který bych doporučoval těm našim kritikům nebo těm popisovačům Čínu si do těch svých úvah zahrnout. My si vzpomínáme na modernizaci Číny od Deng Xiaopinga a od té proměny, ale k té skutečné proměně a bouřlivé proměně došlo v posledních 25 letech. Ta města, co tam vidíme na fotkách, které už si ani nezastírají v české televizi ukazovat, když my si je pamatujeme ještě z dob, kdy Číňani chodili v modrých kamizolkách a v modrý čepice a mávali rudou knížkou. No a najednou tam, jen se podívejte na ta města, které rostou jak houby po dešti. Ale nejenom města, infrastruktura. No právě, no to je a to, ale hlavně dobře, tak uměj to. Já když jedu tady do Štěchovic a vidím, jak se tam staví 5 let, se tam rozšiřuje silnice, že jo, a pořád je rozkopaná, asi se už nedožiju toho, že by to bylo uzavřené. A teď se podívám na to, že se musí postavit v Číně silnice přes pomalu celý Tibet, že se staví nahoru do Xinjiangu na mongolskou hranici, že se tam začalo mluvit o Sibir neft tom pipelineu. A on už to tam najednou funguje. Nevím, jak je to intenzivní, jak je to vydatný, ale během několika vlastně, nechci říkat dní, ale během velmi krátké doby z hlediska těch evropských měřítek se tam něco odehrává a hrozně rychle. Takže když dneska tam někdo vyhlásí, že postaví mateřskou letadlovou loď, tak já samozřejmě věřím, že bude v nižší kvalitě než ty americký, ale pozor na to, aby jich neměli víc. Tak to jsem chtěl právě říct, protože já jsem kdysi četl nějakou knížku o těch z předminulého století, 18., 17. až 19. století o těch různých vojevůdcích. A on tam říkal jeden, a teďka nejsem si jistý, jestli to byl Clausewitz, nebo kdo to byl, že se některý stát připravuje na válku, se pozná podle toho, že se najednou začne odlévat mnohem více děl. A teďka Čína prohlásila, že během 10 let budou mít dvojnásobný počet letadlových lodí než Spojené státy. Ano, ano. Takže tady z tohohle, jestli říkám znova, nevím, jestli to byl Clausewitz, nebo kdo to řekl, ale někdo z těch významných lidí, tak jestli měl pravdu, no tak tady je v podstatě mnohem větší nebezpečí vypuknutí globálního konfliktu, a to i jaderného, nežli na té Ukrajině. Víte, jak to vidíte? Víte, ano, já si to myslím také. Tak jednak to napsal už Karl Haushofer, zakladatel německé geopolitiky, který byl takovým generálem, který žil v Japonsku, protože tam dodávalo Německo zbraně a on tam byl jako, dneska bychom řekli, instruktor. A pak se zamiloval Japonsko a napsal knížku, vydal ji až, myslím, v roce 21, 22, 23, která se jmenovala Geopolitika pacifického prostoru nebo Geopolitika
pacifické oblasti. A tam hlavní myšlenka byla, že 21. století bude jako stoletím Dálného východu a Asie a že bude dominovat Japonsko a ta japonská síla, ale taky ten japonský styl života a konfuciánská tradice a tak dále. Takže to známe o zhruba z 20. let minulého století. A k tomu ale vám každý Číňan, když se s ním budete bavit, který je mimochodem na rozdíl od nás, který si neumíme čínsky, tak on umí anglicky třeba, nebo umí jiným jazykem, studoval v té zemi. Ty Číňani, kteří se účastní třeba politických diskusí, nebo jsou pečlivě vyškolení, vybraní a mají na rozdíl od nás v sobě určitou pokoru v tom, že se snaží něco získávat, že se snaží poučovat a ne někoho jiného poučovat. No, sebe, ano, ano. Takže když se tady zavedla diskuse o takzvaných asijských hodnotách, kterou propagovali Číňani a samozřejmě muslimský svět a my jsme proti tomu stavěli lidská práva a nebyli jsme ochotní vůbec přijmout, to tak jsme zapomněli na to, že nás na konec bude tak akorát 1 miliarda a těch vyznavačů, těch jiných hodnot může být už 6 miliard. A teďkon v té souvislosti s čínskou politikou si představme, že velký největší flotila čínského císařství byla zhruba tak do 14. na začátek 15. století, která ovládala takzvané Jižní moře, ale to byla ta jihovýchodní Asie, nebo to, co by dneska Joe Biden nazval Indickým Pacifikem. V podstatě to byl svět mezi Čínou a Indií, ale po kterém zůstaly také stopy na východním pobřeží afrického kontinentu. A dokonce amerického. No, protože já jsem čet, že se našli ty kotvy, oni měli kotvy jako kulatý kámen s dírou na provaze a když odplouvali, tak to normálně uřízli. Já tohle neznám z té Latinské Ameriky nebo Jižní Ameriky, ale znám to, protože jsem byl v muzeu v Dili, v Národním muzeu a tam jsou ty vykopávky z Mohenjo-Dara a Harappy a tam je několik těch figurek zvířat, které se v Asii nikdy nevyskytovaly, které jsou z té Afriky. To znamená, že se tam někdo s nima dostal. Třeba v jejich službách nebo tak. Pak je tam velký výboj námořní ve 13. století. To dojeli nejenom, že dojeli Číňani až do nějaký Koreje nebo do Jižního Tichomoří, ale dobývali Jávu třeba. V indonéských dějinách je 13. století zaznamenáno jako velký úspěch nějakého, myslím, že se jmenoval Parameshvára, ten Rádža, který porazil Kublai Chánovo námořnictvo, ale ono je pravda, že tam byla nějaká bouře a už se tam pak nikdy nevrátili. A pak je ten moment, kdy oni zrušejí námořní flotilu a stávají se tou uzavřenou zemí. A to dojde až do toho 19. století, známe to od Voskovce a Wericha, že ta loď, co Číně pluje a co Šanghaj ostřeluje, že jenom manévruje, to jsou ty pokusy o takzvané otevření Číny a my ho vnímáme jako nějakou definitivní záležitost. No vůbec ne. Jak by nevzdělaný politolog řekl tudle nudle, prostě ten zvrat prostě nenastal. Ta Čína se zase nějak zhroutila a když se objevil Sun Yat-sen, tak si o tom mysleli, že to je velký útok na čínskou kulturu. Chiang Kai-shek se nechal inspirovat komunismem, nejdřív tedy. A
ten Mao Tse-tung, ačkoliv jsme se tomu hrozně smáli, a vlastně i té kulturní revoluci, tak to vlastně byl nějaký návrat k čínským kořenům, kterými jsme viděli jako nějakou zaostalou rurální společnost, ale ti, co reformovali tu Čínu, to už nebyli žádní političtí fanatici, že jo, kterými v nich vidíme dodnes. No samozřejmě, že jakmile se otevřeli, tak se jim taky otevřel svět a Amerika je začala podporovat a předala jim to svoje know-how, ale málo platný. Oni tak jako kdysi pomáhali Americe postavit železnice z pobřeží na pobřeží, tak najednou uměli využít a dodnes využívají toho, co od někud přitáhnou. My tomu říkáme, že kradli licence, no dneska už nepotřebují krát licence, protože ten výzkum je takový, že lítají do vesmíru a kdo ví, s jakou tou lodí se tam spojí, ale oni také umějí a to předtím já se snažím varovat, abychom nevěděli, na ně neházeli, jak říká jedna známá, tu rudou deku, abychom v nich viděli, ale skutečně své nepřátelé, protože my jim prostě nestačíme. My nejsme tak pracovití, nejsme tak, nesnažíme se učit, nesnažíme se studovat a jako ti Číňani, a oni už dnes s námi pohrdají. Já právě těch vyjádření těch obou pánů ministrů a zejména to ministra obrany vidím to pohrdání. A abych pravdu řekl, bojím se toho a víc než pan Vystrčil. Pan Vystrčil zná epizodu jenom z těch čínských dějin nebo z velikosti čínské kultury, ale já se skutečně obávám toho, že jednou skončíme jako ti oběti ve válce s mloky, který přeci nebyli, jak my si myslíme, nacisti hnědí, ale ty byly učenlivý produkty našeho myšlení, kterým jsme předali ty svoje nápady a oni je uměli využít. Pojďme se vrátit do Evropy. Pane doktore, hodně se angažuje v té ukrajinské válce Polsko. Dokonce Poláci prosazovali, že by mělo být Ukrajina vybavená jadernými zbraněmi. Pan prezident Duda přišel s tím návrhem, naštěstí to upadlo, Polsko-Ukrajinská unie. Ano, ano. Přišel s dalším návrhem Polsko, jakože tam vyšlou svoje vlastní mírové jednotky do toho, na tu Ukrajinu. Nevím o tom, že by je tam poslali zatím tedy. No říkají, že 10 000 je někde připravený, že někdo neví, kde jsou. Přesně tak. Jak vy vidíte roli Polska v té ukrajinském konfliktu? Já se obávám, že Poláci pořád v sobě chovají tu hegemonistickou snahu a že by si náhodou tím letím mohli uloupnout ten Lvov, který tvrdí, že jim vždycky patřil. Samozřejmě, no tak já kromě toho, že jsem taky vystudoval politologii, tak jsem historik a toho jsem si užil, tedy dělení Polska, tři dělení Polska, ale taky Polsko-Litevskou unii, Jan Žižka Strocnova bojoval po boku Vytautase, Vytolda, že jo? A měli jsme těch pár let Jagiellonskou dynastii taky. A je pravda, že my žijeme v takovém domnění, že evropské státy mají v podstatě neměnné hranice a jen si je spočítejme na prstech jedné ruky, že jo? To jsou vlastně české země a Morava, které mají
přirozené hranice, přírodní. Pak tam jsou, pak řekněme, že je to Itálie trošku, ale už ten rozdíl mezi severem a jihem je i na mapě znát. Samozřejmě Velká Británie, díky tomu té ostrovní izolaci, která se nazývala jednu dobu i Splendid Isolation. Ano, ano. A pak je Francie, že jo, která ale už má tu otevřenou hranici, řekněme, na Rýně, nebo kde je sporná ta hranice a přes kterou taky se vedly ty války mezi Německem a, nebo chcete-li, Pruskem a pozdějším tedy Velkoněmeckou říší a Francouzským královstvím a Francouzskou republikou. A to ostatní je v pohybu. Jenom já jsem dával svým studentům jednu otázku. Já musím říct, že často velmi smrtící, jak se jmenoval český stát ve svých dějinách, jestli kdy to bylo knížectví království, kdy to byly državy domu Habsburského, kdy to byla republika, kdy to bylo říše Rakousko-Uherska, kdy to bylo Československo, kdy to bylo české a federativní, ale taky, a musím říct, že to byla těžká otázka, že dokonce i studenti práv, sice v tom nižším ročníku, s tím velmi zápasili. A když mě hubovali, že jim dávám těžkou otázku, tak jsem jim říkal, no ale teď vy musíte umět ty ústavy. Že? A v té ústavě je to na první řádce napsané, co jsme tak, jak no a vidíte, že dneska já bych chtěl se zeptat některého poslance, jestli by mě uměl zopakovat preambuly ústavy České republiky. Že? Pane doktore, tohleto, přesně to, co říkáte, jsem udělal kdysi, ještě když jsem byl v novinách tištěných, tehdejší ministryni školství paní Petře Buzkové. No, tak to je. A já jsem se ptal i více politiků. Ano, ano. A jestli by mi nemohla říct první slova české ústavy. Ano. Víte, že mi to tehdy řekl, myslím, že to byl jeden z lidovců, a teď nevím, který, ale jinak ostatní nevědí. Mm-hmm. Mě by zajímalo, jestli to vědí dnešní poslanci. No samozřejmě, já jsem byl na svátku nezávislosti Indonéské republiky, kde jsme jako hosté museli povstát a Indonézani, kteří tam byli, někteří z nich měli takové až vojenské držení těla, si tam vstoupli. Paní velvyslankyně přečetla vyhlášení nezávislosti ze 17. srpna 1945 a tedy nejdřív se uklonili po islámském způsobu, pak přečetli tu velmi demokratické vyhlášení nezávislosti a pak všichni zopakovali preambuly ústavy a tu a skandovali. Oni to měli vlastně naučený možná ze školy. A tak já jsem si říkal, no zkuste se zeptat v našem parlamentu, kde je tam ten odkaz na historickou ústavnost, že jo, nebo na historickou státnost České a Československé republiky. Teď to nemuseli by ani už říkat tu první hlavu. Stačilo by ta preambule, která je velice důležitá. Já bych řekl, že bychom se nespletli, že by tam moc nebylo. Ještě, pane doktore, ono to je ještě horší. Představte si, že jsem si četl nějaký výzkum mezi školáky z 8. 9. tříd a střední školy, jestli znají první sloku, to znamená českou národní hymnu. Ano. A víte, že to znalo jen opravdu minimum těch dětí. Ani ty středoškoláci tu hymnu neznali ty slova. Já se musím přiznat, že... Stejně jako Karl Schwarzenberg. No, ale já se musím přiznat, že mám opravdu radost, když se někde dostanou naši sportovci k vítězství a hrajou jim, oni ji opravdu umějí. Ano, tak umějí. A co jsou lidi, kteří hrajou hokej už třeba 10 let v Americe a oni, nebo se aspoň snaží ji umět. Jo. A stejně zapekli
důležitá otázka byla pro české právníky, bylo, jak se měnily hranice Německa. A to je úplně smrtící. A dokonce, když jsem to zredukoval jenom na 19. a 20. století, ani nikdo nevěřil, že se hranice Německa tolikrát změnily. A to jsme v sousední stát a Německá spolková republika nebo Spolková republika Německo je významným aktérem Evropské unie, který nám až, řekněme, chvílema poroučí. Že? No, ale myslím, že je hlavním aktérem. No, ale jako mohli bychom alespoň vědět, jak to bylo s tím Františkem Lotrinským a kam to Lotrinsko patřilo. Že? A co, proč, když děláme stavíme sochu v Praze 6, takovou tu takzvanou kuželku no. Na Marie Terezy, jestli víme, a nebo ti tvůrci toho, a o panu starostovi ani nemluvím, kde ta země se rozkládala a mimochodem, jak se podílala na dělení Polska. Vždyť Rakousko, Prusko a ruský stát rozdělili Polsko na třikrát a dokonce ho pak zahubili a dokonce i ten Napoleon, který mu posloužili Poláci jako řekněme vlastenecky motivovaná a národní síla, no tak se na ně bravurně vykašlali a celý 19. století je nikdo. A to, já si myslím, že tam v tom Polsku, nechci to psychologizovat, ale něco jako Minderwertigkeitskomplex existuje, který je daný těmi pohyblivými hranicemi. Že nikdo neví, kde ta přesná hranice byla, taky se to tam blbě stanovovalo, že jo, na tom. Ale pak se stane, že najednou jednou taky dobili Moskvu, to je pravda, Lži Dimitry, ale byl tam jen rok, ale pak se stane, že nastane příležitost, kdy se najednou to Polsko může přihlásit k své velikosti. A oni to dělají zase tak pompézně, takovým tím operetním způsobem, ale všimněte si, že něco podobného, ale řekněme rafinovaněji, to dělá Maďarsko. Maďarsko, který nikdy... To dělá inteligentně. Ano, který nikdy nesouhlasilo s Trianonskou dohodou, že jo? A nebo akceptovalo jenom některé ty věci, ale přišlo přeci jenom o velkou část svého území. Mimochodem, když to zmínil, já jsem přesvědčený, že to byla ironická poznámka Viktora Orbána, že řekl, že chtějí mít přístup k moři a že teprve mnoha dnešním politikům došlo, kde se to Uhersko, kde ty Uhry jako součást rakousko-uherského impéria vlastně rozkládalo. Taky na to první reagoval buď předseda vlády nebo prezident Chorvatska. Najednou zjistil, že polovina Chorvatska by nám patřila. Ale chápu to, nebo chci tomu rozumět tak, že tyhle země, které doplatily, a ne jen svojí vinou, na výsledky první a druhé světové války, najednou vidí příležitost tady v tom. A to Polsko v tom svým tažení na východ a na jihovýchod jak si oprášilo tu myšlenku medzimoržie nebo trojmoří nebo jak tomu říct, protože to se vždycky měnilo nějakým způsobem, ale vždycky v závislosti na okolnostech, ale když se podíváte třeba na mapu tažení německé armády na Moskvu, respektive na ten Leningrad, Moskvu a tím jihovýchodním směrem, který pak skončil u Stalingradu, tak tam je třeba Ukrajina rozdělená na
tu bývalou polskou část jako součást vlastně Velkoněmecké říše, pak je tam ten pásto generálního guvernantu Ukrajina, který ale zahrnuje ty baltské země, nevím, jestli všechny tři, ale některý, a pak se to táhne až hluboko na jih. Tam pak je to oddělení, který Němci nepřiznali tomu Maďarsku, ačkoliv Maďaři bojovali na jejich straně, ale pak je tam ten prostor, který se táhne až po ten Stalingrad, až okolo toho Kavkazu a směřuje k těm naftovým polím. A to se jmenuje prostor pod kontrolou, operační prostor pod kontrolou Wehrmachtu, nebo tak nějak, je to jako vojenský prostor. To, kde se dneska vede ta válka na tom jeho východě, tak je vlastně součástí toho prostoru vyznačeného na německých válečných mapách, ještě tedy jako v mnohem větším rozsahu, jako doslova se to jmenuje prostor pod správou německé armády. No, takže to je, ty hlavy máme všichni stejný, i když jsme generálové anebo kmáni, a ono to za takovýhle mimořádný okolností, kdy se mění mapa Evropy na východě, a bude se měnit, tak ono to vede k různým nápadům. No a Poláci přišli na ten nápad, který není vlastně z hlediska té globální politiky, není tak hloupý. Ta nabídka, že se spojí a že tím ta část Ukrajiny se stane součástí tedy Polska a zároveň tedy Evropské unie a také vlastně Severoatlantického paktu. Ano. To je všecko chytře vymyšlený, ale nevím, kdo by ve Francii nebo v Německu na tohle přistoupil, protože to zároveň hrozí tím, že ta Ukrajina bude skutečně rozdělená přinejmenším podle těch tří map z toho roku 1941. Jo. Ale myslíte si, že bude skutečně rozdělená? Já jsem přesvědčen o jedné věci. Donbaská a Luhanská republika, ty už nikdy nebudou patřit pod Ukrajinu. No, protože ty lidi vědí, ano, že by tam probíhala genocida. Ano. Ty lidi ty by tam nešli. Další věc, Rusko se nikdy nezdá Krymu. Ano, nikdy. Samozřejmě. Ale navíc, zeptám se vás, pane doktore, jak to bude s Oděsou? Ano, to je zapeklitá otázka. Přesně tak. Sevastopol a Oděsa, to jsou dvě oblasti, kde ty vojenská zařízení tam byly dávno před Sovětským svazem a pak Oděsa sama o sobě byla takovým zvláštním městem obchodním přímořským, konec konců i Geza Včelička nám přebásnil tu báseň Tak vidíš, Máňo, přece jsme tě lízli, což je oděská, tak z těch ty plotnuje pěsni. A, to jsem nevěděl. No, to jsou vlastně ty, jak bych se tomu dalo říct, takový písně z periferie, nebo písně z podsvětí, že jo. Galerky, ano. A to je... A mělo to prostě ten... já kdybych to chtěl říct stručně, tak mně se zdá, že Rusko dneska vede válku nebo policejní akce v hranicích ruského impéria, v hranicích samoděržavy. To, že to vzpomenul Vladimír Putin v tom projevu o Petru Velikém, to nebyla legrace. To je plán, který má koncepci v tom tažení na východ, sibirským až na ten Vladivostok, tažení na jih,
proti Turecku, ale taky tažení na sever a taky tažení na západ. Víte? Mm. Takže ta možnost, že se takto uvažuje a že vlastně nikoho moc nebolí, když náhodou se vzbouře někde v Kyrgyzstánu nebo v Pišpeku nebo v Kazachstánu, protože vědí, že za nějakou dobu to stejně tam pošlou nějakou výpravu trestní kozáků nebo Čečenců nebo někoho jiného. A ty to zase připojí na čas. Oni se zase trošku pokusej trhnout, že jo? Ale oni se na to skutečně dívají z toho pohledu, my říkáme imperiálního, což se mně spíš hodí, protože se to zrodilo v Anglii, ten koloniální imperialismus, tak, ale oni používali od 16. století, od Ivana Hroznýho, ten pojem samoděržav. To oni vlastně předběhli Ludvíka 14. Jo, to je absolutismus. Jo. To, že to fungovalo jinak, to je druhá věc, ale samoděržavec něco držel a když mu neposlouchali, tak poslal tu svoji gardu třeba do Pskova a tam to vybili, že jo, nebo do Novgorodu. Já jsem dělal jsem velmi podrobný a velký cyklus dějiny a vládci Ruska. Ano. Kde jsem scháněl všechny možné informace i drby, abych tak řekl, ty historický. Pane doktore, ono to mělo pomalu 30 hodin vysílacího času. No. Teda 50 minutovek. No. Takže to jsou všechno zajímavé věci. Teď máme 20. hodinu, vysíláme přestávku, vám přinesu pití. Dobře, děkuju. No. A my si pustíme, vážení přátelé, pár písniček, no a po 8:45 budeme s panem doktorem Zbořilem znova pokračovat v povídání. No a můžete psát SMSky na známé telefonní číslo do studia Beta 731 720 756 a nebo i volat telefonem, pan doktor vám jistě rád vaše otázky zodpoví. Ano, děkuju. Takže teď si dáme tu přestávku do 8:45. Vážení přátelé, máme po přestávce. Já ještě jednou vítám pana doktora Zdeňka Zbořila. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane doktore, já bych se podíval, jak tady máme dotazů, moc jich tady není, takže mám tady jednu otázku. V současné době probíhá veliká akce, policejní akce, proti vrcholnému pražskému představiteli STAN, panu Hlubučkovi. Je do toho zapojen i nějaký podnikatel, má to dost rozsah až do Středočeského kraje. Moje otázka na vás. Co říkáte na působení české vlády od voleb v této sestavě? A druhá otázka a podotázka, jak se díváte na STAN? No, moc mě zajímá váš názor. No, tak to, ta pětikoalice vznikla jaksi z takového zákulisního úradku, který, aby mohl být úspěšný, tak předpokládal, že těch pět politických stran se k sobě budou chovat ne nějak vyloženě čestně, ale aspoň tolerantně. A k prvnímu vlastně porušení této zásady došlo při těch volbách, kdy ty, ať už si o těch Pirátech myslíme, co chceme, a ty Piráti rozjeli tu antibabišovskou retoriku, a vlastně na kterou pak převzala ta pětikoalice, ale oni se dohodli. A i platili kampaň. Ano, a že oni se ty lidé z toho stanu dohodli, že je vykroužkujou, nebo vyškrtají. To znamená, že to bylo první porušení nesta nějakých dohod, to asi takové dohody ani nebyly. Ale byly, oni měli dohody, že se nebude kroužkovat. Ale bylo to
a bez ohledu na to, co, tak to bylo proti zásadám slušného chování. Ano. Proti zásadám obecné slušnosti. A samozřejmě hned se to, že slíbili kompenzaci za to na těch místech ve státní správě a na úrovni obecních zastupitelství a krajských a vlastně infiltrovali různé instituce. To je sice hezký, ale nikdy to z těch bývajících stran nesmilo to ódium, že na to přistoupili. To byl ten krok do tmy a pak, jestli pan Rakušan odvolával prezidenta nebo šéfa policie v době, kdy ještě vlastně ani nebyl tím ministrem vnitra, nebo to je jenom důkaz jako jeho politické neobratnosti, nebo já bych řekl klidně neschopnosti, který se pak projevil v dalších. To už nemá, jakmile k tomuhle jednou došlo, tak už vlastně nemá cenu se o tom ani bavit. To už bude, to je dědičný hřích té pěti koalice a já si myslím, že oni vlastně budou muset v tomhle společenství zůstat i přes další a další volby, pokud nedojde k nějakému mnohem dramatičtějšímu zemětřesení. Ale to, co se odehrává v těchto dnech, jako to je samozřejmě pozoruhodné, včetně té smrti toho pana Michalíka z těch Dolních Břežan, která samozřejmě může být ovlivněna covidem, jak nějaký lékař říká, ale taky nemusí. Že jo? A víme, že na tomto bitevním poli české politiky se umírá také. Nejenom pan Kellner, ale který jehož smrt pro mě byla tečkou za tou první transformací, ale to znamená, že pokračuje, je nastartována třeba druhá. Kdo bude další obětí? Že? A to já neslyším trávu růst, ale obávám se, aby k něčemu takovému nedošlo, protože přeci jenom ta 32-letá zkušenost není jenom procházka růžovým sadem. Co říkáte na to, že v podstatě STAN má od první chvíle, když se vzpomenul pana Věslava Michalíka, on to byl člověk, který měl podivné machinace s Kyprem, s daňovým rájem, že si tam půjčil peníze, on na konci ukázal, že si je půjčil od firmy, která vlastnila manželka a tak dále. Takže hned po volbách on byl hlavním kandidátem na ministra průmyslu a ani tam nenastoupil. Pak se, vy jste zmiňoval o tom, že Rakušanovi odvolal, ještě aniž by nebyl jmenován ministrem, tak po té návštěvě odstoupil policejní ředitel, asi věděli proč. A přesto to vůbec nic v těch ostatních koaličních stranách nic nespůsobilo. A kde jsou slova premiéra Petra Fialy před volbami, že oni budou pracovat ve prospěch a že budou pracovat čistě a průhledně. Tady na ty akce, které jdou za STANem, všechno to má za sebou STAN, tak ani to s panem Fialou nehlo. Žádné prohlášení, vůbec nic. Jak to vidíte vy? Je to normální, aby premiér při takovémto skandálu opakovaném dělal mrtvýho brouka? Pane Kapal, vy jste takzvaný idealista, na rozdíl od realistů, mezi které bych se zařadil já. Já jsem, když byl zvolený, když vyhráli takzvané pětikoalice volby a Pavel Fiala byl, Petr Fiala byl nominován na předsedu vlády a Miloš Zeman o něm najednou mluví jako o Petrovi, s kterým si tyká.
tak jsem si říkal, no tak to je člověk, který nás musí zajímat a nesmíme se soustředovat na věci nepodstatné, jako například, jak se tvoří koalice, nebo jak se tvoří pěti koalice. A ale... jak se tvoří volební zákony v době probíhající kampaně. A protože ten moment, který byl důležitý, byl to, že dostali těch 108 hlasů a v politice platí zásada, která obvykle se nedodržuje, velmi často se nedodržovala u sociální demokracie a kterou taky s ní zápasili často komunisti. Myslím, že to opakoval Vasil Bila, který říkal, buď budeme držet pohromadě, nebo budeme myslet každý zvlášť. Hmm. A to je ten vrchol toho, nebo ta hloubka toho politického realismu, která se tady okolo té pětikoalice odehrává. A já jsem prostě považoval za, protože také trochu jsem ho znal osobně, alespoň z těch prací o politickém extremismu a radikalismu a z těch dalších jeho vystupování jako politologa, tak jsem, který, myslím, toho teoretického politologa, ne takového, toho pop politologa, jak se ta funkce pěstuje třeba v České televizi nebo na CNN, na Primě CNN, tak jsem varoval před tím, nebo jsem upozorňoval na to, že je především odvážný, že má docela zajímavý životopis. Ta jeho rodina je hodně poznamenaná prací ve státní správě za různých politických režimů a že to je trénink, který spousta těch našich politiků nemá. Že on může být, teď jsem se někde zmínil o tom, že až příliš často používá budoucí čas a podmiňovací způsob, ale to v politice není na škodu, to se tak často hraje. Ale on má skutečně zvláštní dar, že může překonávat ty maléry, které vznikají v jeho straně a je tím jim udržované koalici, protože ta koalice žije zejména díky obratnosti Petra Fialy, tak to je dar, který ho podle mého názoru dostane do vysokých funkcí v Evropské unii, pokud se samozřejmě Evropská unie nezroutí. Někdo o něm napsal takovou, jako myslel to jako hanlivou urážku, že je teflonový. To, že po něm leco sklouzne, ale to není nic proti ničemu. Takoví lidi v politice existují. To je ten, řekněme, byrokratický typ politika, který ale musí také existovat. No prostě něco jiného je třeba paní Jourová nebo ty některé dámy z Evropské unie, které jsou jaksi citově angažované, ale a ten naproti tomu je, nebo něco jiného je ten Petr Fiala, který je ve vyjadřování střídmý, zřejmě má i podporu toho politického zákulisí, o které my moc nevíme. To není něco jako ten pan starosta z Dolních Břežan, na kterého to prasklo hned první den. To, co vytáhli na Petra Fialu, že napsal pro svého syna nebo pomohl udělat o součástí grantu o nějakých těch barmských dívkách tady vychovávaných, to je úplně směšný, protože jednak to bylo zanedbatelná částka, navíc to byla docela zajímavá pomoc těm dětem a bylo to tedy školení v duchu
našich evropských zásad, nevím, jaký význam to mělo, ale nebyl to zločin v každém případě. To byla věc, která byla směšná, když ji proti němu vytáhli, ale on má nějaký jiný ještě background, který vlastně docela bych řekl, že ho i obratně skrývá, ale hlavně kterého se ti ostatní politici nevšímají. Pan Rakouš je v tomto ohledu pravý opak. Jo, to je ambiciózní člověk, který se žene za mocí a přehlídne pak takovou vlastně maličkost, že ten jeho sponzor byl nejenom namočený do tajných nějakých kont na Kypru nebo prostřednicím Kypru zprostředkovaných do toho českého prostředí, ale oni ty jeho kyperští kolegové taky měli ruská jména. Na to se o tom dneska nepadne ani slovo. Nepadlo ani slovo. A když se začali zbavovat v roce 2013 těch kontaktů a včetně toho převádění majetku na svoji paní, tak ono to bylo jenom rok před Majdanem. Mm. Jo, před Majdanem to. To znamená v době, kdy se spustila akce s Ukrajinou. Mm. Takže zbavit se ruských přátel bylo vhodné. A pak nebo dostal avízo. No samozřejmě, ale já si ještě myslím, že my bychom neměli zapomenout na úlohu těch kyperských kont, které se tady začaly objevovat hned v roce 1990, ještě před vlastně zákonem o privatizacích, o těch základních zákonů o restitucích a tak dál, tak už se najednou objevovaly peníze a všimněme si, kolik pozoruhodných lidí, kteří působili třeba i krátkodobě v české politice, kteří nastartovali prostřednictvím toho Kypru. No a víme, že tam asi nejezdili na dovolenou, že Kypr byl jenom stanice pro adresu nějakou na převody peněz a to ještě nevíme, v který části Kypru, že jo. Jestli to byla ta turecká, nebo ta řecká, že jo. No to je, a o tom se vůbec nikdo nezmíní, ale najednou vylejzají takovýhle. Konec konců i ta poslední aféra z toho dnešního zatýkání, snad dokonce v bytě pana Hlubočka, je z hlediska těch velkých přesunů prostřednictvím Kypru je vlastně směšná. Jde o možná 28 milionů, možná i trochu méně, ale v zemi, kde se přes ta konta kyperská převáděly miliardy. Že jo? Takže to je skvrna na té organizaci, na té politické straně, protože záměrně říkám organizaci, protože ona to vlastně není politická strana, že a to je spolek, jak bych to řekl, vzájemně se podporujících. Hovoříme o stanu. Ano, o stanu, je to spolek vzájemně se podporujících soudruhů, kteří spolu soudružsky pracují, a jsou ale ochotní se kdykoliv té spolupráce vzdát. Že? Jak si, já si myslím, že by lidé, když u nás chtějí bádat nad českou politologií, takže by se spíš měli podívat na americký film Kmotr 1, 2, 3, kde vlastně ten motiv se táhne všemi těmi třemi díly. Když někdo chce někoho se zbavit, tak mu říká přeci, neberte to osobně. Vždyť je to jen biznis. A ten druhý už ví, že po něm jdou a už zalehají na slamníky a už si hledají. A pak tam je ta druhá
druhá dost důležitá věta, která zase prochází všemi tím prostředím tam někde v těch pouličních rváčů, ale také v tom Hollywoodu nebo tam někde na té vyšší úrovni, ale také v tom Vatikánu, kdy on mu říká, udělejte mu nabídku, aby ji nemohl odmítnout. To jsou dva jednoduchý principy, kterými se i v české politice řídí spousta skupin a možná, že by nějaký ten investigativní novinář se po téhle stopě mohl vydat. Budeme se k tomu vracet ještě, pane doktore. Máme tady telefon, máme si sluchátka, abychom slyšeli, co vám volající bude říkat. Já ten telefon tady zvednu. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Tomáš z Vysočiny. Prosím vás, já bych se rád zeptal, co říká pan host na to, co dneska řekl pan premiér Fiala při svém projevu před prezidentem Zelenským, a říkal, že rád by připomenul, že první naše dodávky zbraní na Ukrajinu byly dohodnuty ještě před válkou na Ukrajině. A ještě bych se dál chtěl zeptat, jestli pan premiér na to jednání o těch dodávkách vlastně potřeboval, nebo jestli na něj měl mandát. Tak děkuji za odpověď. Naschledanou. Díky, naschledanou. Tak, ještě dál, už můžu odpovídat. Ano, ano, ano. No samozřejmě, to je nejenom legitimní otázka, ale otázka, která jde k podstatě věci. My vlastně pan premiér už řekl, že jsme ve válce, ani jsme válku někomu vyhlásili. Nebo byla vyhlášena nám. Nebo byla vyhlášena nám, ano. A on má spoustu takových výroků, které odplují nebo které pustí do prostoru a pak odplují do nenávratná. To je to, co jsem říkal, že souvisí s tou jeho trošku teflonovou manírou. Samozřejmě to, že byly ty, pokud je to pravda, že ty zbraně byly dohodnuty před válkou, no tak by ta paní ministryně Černochová měla říct, kdo to podepsal, ty dohody, nebo který ministr, to není asi nic složitýho, to se asi nedalo utajit. Dočasně samozřejmě ano, ale dneska už, když ty zbraně tam putují, tak to je, a navíc se ví, že ta Ukrajina velký trh se zbraněmi na různých úrovních, že tam ty zbraně jenom nezůstávají, ale že také se jich zmocňují nebo přicházejí do rukou lidí, který nemá ta ministryně obrany České republiky a naše orgány pod kontrolou, anebo se tak zatím tváří, že je nemá pod kontrolou, ale jinak je to pro nás občany varující zpráva. Myslím to prohlášení pana předsedy vlády, abychom si uvědomili, jak se s tou, proč jsou například zakazovány ty alternativní informační zdroje, proč se na veřejnosti dostávají informace, které jsou cenzurované, a jak je možné, že se o tak závažné věci, jako je, ono to vlastně je jedno, jestli to bylo poslané před rokem 2014 nebo 2018 třeba. Tam je důležité to, že to tam šlo a že jsme o tom nevěděli. Vzpomeňme si i na ty aféry okolo Ministerstva národní obrany, kde se vyšetřovali ministrině, ministři pro různé
přehmaty v podstatě administrativního charakteru a tady nějaká zásilka, která nevíme, jestli byla 3,5 miliardy, ale řekněme, že se to pohybovalo v řádu miliard, je pro nás tajemstvím. No nemusíme všechno vědět. Já potom ani příliš netoužím, protože si to umím spočítat, jak to vlastně bylo, že jo. Ale ta, od okamžiku, kdy tato vláda může všechno a kdy její kritici jsou málo platné, svým způsobem omezení jenom na jedno téma, a to je, ať už ta vláda odejde a co nejdřív, což je samozřejmě možná zbožné přání lidí, ale je to neproveditelné, tak od té doby prostě já se s tím nesmiřuji, že k něčemu takovému dochází, ale musím konstatovat, že proti tomu dělat nic nemůžu. Aby někdo šel upozornit na to, že jsme ve válce, ve které vlastně nejsme a že tam odcházejí mladí lidé, kteří také už umírají, ačkoliv jsme je tam vlastně neposlali a jsou nějakým způsobem ideologicky ovlivněni. A tak to je všechno důsledek takovýchto rozhodnutí, kterých Petr Fiala dělá vlastně relativně málo. On tam jsou ještě závažnější v jeho okolí rozhodnutí, kterým se nevěnuje pozornost. Máme další telefonát, takže ty. Dobrý večer. Děkuju. Dobrý podvečer, pane Kapal, váš host pán Zbořil, posluchač Jaroslav. Prosím vás, díval jsem se na YouTube na společnou demonstrativní klaku poslanců po projevu ukrajinského prezidenta mimo SPD. Myslíte si, že tímto potleskem ve vstoje poslanci přesvědčí naše spoluobčany? Děkuju a poslouchám. Díky, naschle. Tak prosím. Mohu odpovídat. No, já bych, kdybych se vás chtěl zbavit rychle, tak bych řekl, že na jednoduchou otázku jednoduchá odpověď. Nepřesvědčí. Podle mého názoru nepřesvědčí. Oni si neuvědomují, že i kdyby někdo souhlasil s jejich názory v této konkrétní otázce, tak protože už poškodili svým chováním českou politiku za posledních půl roku tak významně, takže už je obtížné se radovat nebo vůbec přijímat souhlasně takovéhle postoje. Pravda je, že oni zastupují většinu v poslanecké sněmovně, že dokonce k té vládní většině se přidala i většina aplaudujících poslanců ANO 2000. Kromě jednoho. Ano, s tou jedinou výjimkou ANO 2011. A takže to má určitou výpovídací hodnotu a já ačkoliv si myslím, že to nadělá spíš škody do budoucna politice této vlády a těm, kteří to podporovali, tak to musím akceptovat a nemůžu proti tomu vlastně nic dělat. A to navíc jako nechávám stranou, že kdybych někde něco řekl na veřejnosti, tak mě nejvyšší státní zástupce vyhrožuje, že mě může obžalovat kvůli nějakému protistátnímu nebo státu nebezpečnému výroku. Víte, co mě jenom připomíná tohleto aplaudování ve stoje a tleskání? Jak jsme museli dříve, třeba při návštěvě kubánského představitele, sledovat v televizi, když jsme to teda nevypli, jak celý federální shromáždění tehdy stálo a 2 hodiny tleskalo
do rytmu. Mě to připomíná naprosto stejnou situaci, pane doktore. No je tam jeden velký rozdíl, že ještě se nelíbají. Ještě se nelíbají, ano. Líbačky, na líbačky za ně nedošlo, ale možná, že k ním dojde. No, pokud samozřejmě pan prezident Zelenský vydrží s tou svojí rétorikou mít úspěch u jednak svých sponzorů a jednak svých mentorů, protože to se také může stát, ale neobávám se, že kdyby náhodou došlo ke změně postojů těch jeho přátel, tak oni ti, co aplaudovali jemu dneska, tak budou aplaudovat komukoliv jinému. Mám tady další SMS-kový dotaz, nemusíte to je SMS-kou. Dobrý den. Po nepovedeném komunismu a liberálním kapitalismu se Rusko rozhodlo vrátit k tomu, co fungovalo tisíc let, k carismu. To je přece logické. Stejně tak Čína se vrátila k systému císařství, i když se tomu oficiálně říká jinak. Sleduji na YouTube vyjádření ministra zahraničí Číny v angličtině a ta vyjádření vůči USA jsou dlouho agresivnější než třeba Lavrova. Tajvan je pro Čínu obrovské důležitý a invaze nad Tajvan je pouze otázka času. Co na to říkáte? Pane, to je posluchač Jiří. No, je to v podstatě tak, jak jsme to řekli, tam ta carská říše, to samoděržavná, netrvá tak dlouho, není to tisíc let, je to řekněme od toho začátku 16. století Ivana Hrozného a Vasilie III. Je významný samozřejmě ten u nás populární díky Karlu Havlíčku Borovskému svatý Vladimír, který byl mimochodem jako svatý car přijal křesťanství na, ačkoliv se choval dost často nekřesťansky, tak ho přijal na Krymu. To, o tom se u nás nemluví, že... Ale já jsem to říkal, že na Krymu přijal křesťanství. Ano, že před vlastně tím tažením Čingischána a turkotatarských vojska později tureckého nebo turkického chanátu, chazarského chanátu. Ta země procházela různými peripetiemi, ale skutečně od toho 16. století, ne tedy od Petra Velikého, jak o tom mluvil Vladimír Putin, ale už od té doby začínají ty války o nejdřív na západě švédské války. To je složitá situace vojenská a politická. K tomu se skutečně Rusko vrací. Ono to, ten pokus o světovou revoluci z roku 1917 byl inspirován také vlastně hodně ze zahraničí, nebyl ruský a možná, že si málo kdo uvědomuje, že Stalinova teorie, mimochodem vůdce, který byl neruského původu, tak se vede pod heslem vybudování socialismu v jedné zemi. A podívejte se na ty represe, ke kterým docházelo v 30. letech. To jsou všechno stoupenci světové revoluce, která je pak dokonce završena nebo potlačena těmi masivními represemi. Vždyť ti lidé, to bylo celé vedení vlastně bolševické revoluce a všetně jejich židovského původu a tráhlo se to až vlastně do smrti Josefa Vysarionoviče Stalina. A to, ten návrat k tomu řekněme samoděržavý, i když řekl bych zmodernizovanému, ten je
ten je typický a je pozorovatelný při všech možných událostech, objevuje se v symbolech v té dvouhlavé orlici hledící na západ i na východ, že, což byla ten výklad toho samoděržavného principu, ale i také ta politika, řekněme 19. století Mikuláše I., všech Alexandrů, třech až po Mikuláše II. Je vedená pořád tou myšlenkou vytvoření pevného ruského státu. A mně se zdá, že víc, než si ještě uvědomujeme, že ta dnešní politika a to vedení vojenských operací je vlastně stejně teatralizovaná jako kdykoliv předtím. To, že se na poklonu Igore, což je tam to místo, kde poklekali vojska Kutuzova, když táhli proti Napoleonovi, ale později všechny armády, které táhly třeba i za druhé světové války do bitvy pod Moskvou, tak to je jenom jeden z důkazů, že na tu symboliku se nezapomíná a navíc, že se obnovila. Význam pravoslavné církve. My jsme třeba, protože Česká televize záměrně tají pohledy na jiná města, dokonce i na Moskvu, než na chrám Vasila Blaženého a Kreml, tak my nevíme, že po celém Rusku byly obnoveny v posledních 20 letech ty kostely nebo sobory pravoslavné, které jsou součástí myšlenky ruského státu. Církev, a proto taky pravoslavná církev se objevuje na těch vojenských shromážděních. Předevčírem, myslím, byl ten den Ruska. V neděli byl ten den Ruska, tak tam to bylo za účasti nejvyšších hlav pravoslavné církve. Takže i ta, nebo my také chceme vidět ten konflikt jako válku, kterou vede Putin proti někomu jinému, ale on ji vede ve jménu Ruska. A ten pojem my jsme různé národy, které jsou součástí té rasy toho Ruska, to nejsou jenom Rusové. Proto ten otevřený přístup k těm bývalým republikám sovětským, a to je skutečně dobrý postřeh. Prostě je to tak, prostě se ta obnova impéria je docela atraktivní pojem a má až kuriózní souvislosti ve státní administrativě a možná, že by tam leckdo našel v té kritice té současné státní administrativy, by tam našel stejné kritiky někdy před rokem 1917. Máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Minek východní Čechy, já vás moc zdravím, zdravím našeho hosta a chtěl bych se ho zeptat, jaký jeho názor na to, jak vlastně zaměstnanci například třeba veřejnoprávních médií skrz své různé dluhy a hypotéky v podstatě prezentují určitý jako politický jako narrativ jako lidem. To znamená, že jsou opravdu jako přesvědčení o správnosti svých světových výroků, nebo to dělá jenom čistě jako svou práci jako za peníze. To znamená, že jako, jestli je jako možný skrz dluhy ovládat vlastně lidi a samozřejmě ve většině jako měřítku i teda jako státy. Děkuju vám, mějte se hezky. Na shledanou. Tak prosím. No ta poslední věta té otázky je samozřejmě přesná, ta je správná. Když někoho uvrhnete do dluhové pasti, tak je to otázka snadné manipulace s osudem toho člověka. A ono se nejedná jenom o jednotlivce, ono se jedná o celé státy. Vždyť víme, že
že spousta kolonií, které se zbavily francouzské, britské nebo jiné formy vlády koloniálního typu, jsou dodnes zadluženy a jsou zadluženy tak, že se zřejmě těch dluhů nikdy nezbaví, pokud samozřejmě nenajdou nějakou jinou autoritu, která se za ty jejich dluhy postaví a řekne jim, my vám zajistíme, že je nebudete muset platit. A to je, já si myslím, že to je skrytý podtext v té politice současné Ruské federace a nesmíme se divit, jestli nám to někdy připadá těžko padne, ale tento trend tam je. A pak je ten druhý, ten řekněme mikro pohled, samozřejmě zejména v tom našem politickém a mediálním prostředí je ta otrocká odevzdanost nejenom materiálnímu prospěchu, ale dokonce i morálnímu. Ono nemusí jít jenom o nějaké velké peníze, ale dost často stačí nějaké redaktorce nebo redaktorovi být na výsluní, být jenom třeba několik minut. Pět minut slávy a pak si o tom vyprávět vnoučatům. Ano, dokonce vnoučatům, ale jednoroční dobrovolní Marek ve Švejkovi, když se ho Švejk ptal, kdo to je ten Geschicht Schreiber, ten, co má zapisovat ty dějiny batalionu, jak on říká, to je strašně jednoduchý. To musí být člověk, který trochu něco zná, má trochu charakteru a k tomu dodává, a nesmí to být žádný blbec a žádná kráva. Takže to je, já nechci připomínat Švejka jako studnici světové moudrosti, ale je tam tolik podobných věcí, že nemluvě třeba o tom zakazování a sledování těch, dneska bychom řekli, alternativních myšlení, že to tak asi vždycky bylo a musím říct, že se mi zdá, že je to samozřejmě také trošku dáno historickým kulturním vývojem a tím, že tou nešťastnou polohou, že tady se málo která generace se dožila aspoň jenom dvou změn politického režimu. Že i ti, co prožili hodně z toho komunismu, málo platné, prožili nejmín tři fundamentální změny. A jsou samozřejmě lidé, kteří jich prožili pět ještě a možná i víc. To mi říkala moje maminka, už je na pravdě boží. A tak ta říkala v 89. roce, já už zažila čtyři převraty, čtyři změny a každá ta změna byla k horšímu pro lidi. Ano. A já jsem ji tehdy nevěřil. A teď ji tam nahoru musím říkat, maminko, měla si pravdu. Mám tady další dotaz s SMS-kou. Rusko pracuje na navrácení bývalých území a obnově velkého soustátí v hranicích Sovětského svazu. Nyní ale na skutečné oboustranné výhodnosti. Ukrajina se nebude dělit, Rusko nespěchá, má zdroje a sílu vydržet, počká si, protože o klasickou válku nejde. To je na naše propaganda, to hlásá. Zdraví Táňa z Hradce. No, pane doktore, já teda si myslím, že nemám souhlasný názor s tomto otázkou, ale... Ne, já si myslím, že to Rusko nepotřebuje dělit Ukrajinu. No jistě. Tu Ukrajinu budou dělit ti, kteří se na tom chtějí přiživit. No přesně, a to je třeba, jsme mluvili o Polsku, no, o Maďarsku, jaké jsou jejich úmysly a to my nevíme. Moldavsko si tam přižává polívku. Je to prostě, oni pochopili tyto země, že vlastně, ačkoliv třeba už si nepamatují
co to byl verzejský mírový systém, tak ale vědí, že tady došlo k nějakému, nebo dochází k nějakému narušení těchto pravidel a že na tom mohou něco vydělat. A je to samozřejmě otázka nějakého národního bohatství, nějaké trošku změny tradice a trošku těch historických reziduí, které v tom hrají roli, ale pravda je, že to je to, co jsem vlastně zmiňoval, když jsem mluvil o tom vektoru času, který je jiný prostě u té Ruské federace než u někoho jiného. My jsme tady pod vlivem paní Jourové zavrhli třeba Karamzinovi dějiny s obrazy z dějin Rusy anebo Gumiljevovi Atrusy krasí a děláme, že děláme z nich jakési blbečky z těchto gigantů světové, ale zejména tedy ruské historie. U toho Gumiljeva je ten ještě to téma Euroázie rozpracované, které tady nějaký skutečně pisálek nazve blábolem, jo, ačkoliv je to třeba asi 12 svazkové dílo, ve kterém jsou čtyři vydány. A to neříkám proto, aby to všichni četli, ale aby si uvědomili, že to téma je v tom Rusku zpracováno a že i kdyby došlo k nějaké změně, která nám by se zdála výhodná v této době, tak pozor na to, že ještě to neznamená, že ta změna bude trvalá, anebo že my budeme jenom na straně těch vítězů. Víme, že tlumočníci většinou cizích názorů potom nestačí utíkat helikoptérami a bombardovacími letadly a ten problém jako lojality se služí jenom na to, kdo naskočí do toho divadla, do toho letadla dřív a kdo dostane tam nějakou tu výpomoc v zahraničí, alespoň dočasnou závěrné služby. Tady máme další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale, prosím, promiňte, že se vracím k telefonnímu dotazu, ale pořád mi nejde na rozum, jak někdo může vyjednávat dodávky zbraní před napadením, když nikdo nepředpokládá napadení Ukrajiny. Děkuji za odpověď, Tomáš Vysočiny. Jestli dovolíte, pane doktore, já bych něco řekl. Pane Tomáši, už v roce 2014, když se konal Majdan za 5 miliard dolarů, které přiznala státní tajemnice Viktorie Nulandová, tak bylo naprosto zřejmé, že dojde k válce mezi Spojenými státy, Evropskou unií, NATO a Ruské federace v zastoupení ukrajinské armády, zastoupení Ukrajiny. To bylo zřejmé už v roce 2014. Od té doby se to neustále posunovalo. A minimálně rok a půl až dva roky, a bylo to řečeno už několikrát americkou stranou, ano, že varovali před napadením Ukrajiny Ruskou federací. Takže tady se moc dobře dopředu vědělo, že k té válce dojde, a právě proto tam klidně mohl někdo, já nevím, jestli to byl Metnar nebo kdo to byl, ty dodávky podepsat, a samozřejmě, že to bylo bez souhlasu sněmovny, protože o tom by ve sněmovně, kdyby to byli, tak bychom to dověděli se přinejmenším od Okamury. Ano, já jak sice vystupuju zde jako pesimista, ale v jedné věci jsem skutečně optimistou. Já si myslím, že jak se v tom Švejkovi, když už jsem ho vzpomněl, říká, pravda vždycky vyjde najevo jako volej na vodu. Nevíme jak a kdy, ale skutečně z toho ústavně právního hlediska, jak se tady pan kolega ptá, je to naprosto jasný. Prostě to se udělalo za zády veřejnosti, za možná
na základě tajemného úradku vysokých ústavních činitelů. A to, bezvědomí sněmovny. No a ano, a ty sněmovně se to neprobíralo. Když si vzpomeneme, co bylo za pana ministra národní obrany Kýna řečí o nákupu nějakých těch obrněných vozů nebo těch otéček, co všechno se k tomu muselo na ministerstvu národní obrany vypracovat za materiály. Ty materiály se probíraly v nějakém bráně bezpečnostním výboru a všude možně. No tak musíme skutečně se obávat, že tady si možná ani ti odpovědní ústavní činitelé, pokud to nemají někde schováno v šuplíku, neuvědomili, čeho se dopouští. Pani, nemluvím teď o tom, že také máme ve zločinech proti státu v trestním zákonu podporu a propagaci agresivní války, nebo to je záležitost uvažování našeho třeba ústavního soudu nebo nejvyššího státního zástupce a samozřejmě dalších soudců, kteří by museli projevit určitý zájem a také odvahu, aby se k tomu vyjádřili. Ale pravda je, že ta obava, že k tomu došlo anebo dochází ještě dnes na základě nějakého nedostatečného odůvodnění v rámci Ústavy České republiky a některých jejich zákonů, třeba na obranu republiky, tak ta tady je a pozor na to, což by se si mohli ty současní naši ministři uvědomit, jsou to většinou, jsou to trestné činy, které jsou nepromlčitelné. Vážení přátelé, máme po 9. hodině. Pane doktore, díky za to, že jste si s námi takhle povídal. Ještě bychom měli určitě další témata, ale čas máme předem daný. Takže říkám díky a jsem moc rád, že jste tady nás navštívil přímo ve studiu. Ono to v tom studiu je vždycky lepší. A vám, vážení přátelé, děkuji za pozornost. Omlouvám se těm, na které se nedostalo s otázkami, ale to je vždycky tak. A přeju vám už teď, aby se vám další pořady Svobodného rádia líbily. No a budu se těšit na slyšenou opět zítra, kdy by tady měli být biskupové byzantského patriarchátu po Skypeu. Takže ode mne dobrou noc, pane doktore. Naschledanou a dobrou noc. Takže to bylo od nás všechno. A my si teď pustíme písničku, kterou jsem, pane doktore, dlouho nehrál. Já jsem ji nehrál, protože jsem ji měl, že mi byla zprofanovaná 89. rokem. Ano. Ale v současné době ji začínám hrát, protože se domnívám, že i to málo věcí, které jsme měli ve správě veřejné, nám je bráno. Ano. A proto si myslím, že text té písničky, který vychází z Komenského, takže by byl znova velmi aktuální. A tak si dáme modlitbu pro Martu a ode mě je to vše. A mezi tím předám rádio nebo vysílání dalšímu studiu. Dobrou noc.